O lidech po jejich smrti by se nemělo mluvit špatně. Je něco, co se mi do hlavy uložilo jako nějaká strašně zvláštní replika, kterou vám každý večer před spaním máma opakovala místo vyprávění pohádky. A vám se to tak strašně zažralo pod kůži, že máte pocit, že to prostě už jako jinak nejde. Já tady nechci mluvit o tom, že můj táta byl špatný člověk, nebo nechci mluvit, do jaké míry byl špatný nebo ne. Já chci, abyste věděli, že já ho jako tátu mám moc ráda, nebo měla. A ačkoliv tady bylo spousta situací a důvodů, proč byste i vy pochopili, že bych ho ráda neměla. A do těch situací a do těch důvodů bych nerada zabrušovala. Tohle video jsem ve své hlavě ho nosím strašně dlouho, protože jestli mě znáte z YouTube nebo z mého Instagramu, nebo prostě nějak, ne že osobně, ale někde jste mě slyšeli mluvit, tak víte, že já si hrozně vážím toho, když jsou lidi transparentní ohledně toho, co si prožívají a co přitom prožívají a jak se přitom cítí. Protože všichni už jako víme, dospěli jsme do toho věku a pokud ne, tak vítejte. A chtěla bych vám říct, že jste právě dospěli do toho věku, kdy jsme se dozvěděli, nebo kdy už teda to víme, že když sdílíme svoje pocity ohledně nějakých konkrétních situací, které zažíváme, tak je dost pravděpodobné, že tím sdílením pomůžeme někomu dalšímu, kdo si podobnou situaci prožívají nebo prožili také a cítili se úplně stejně a třeba do té doby, než slyšeli, že to někdo prožíval stejně jako oni, tak měli pocit, že jsou divný, nepochopený, nevyslyšený, zmatení, jo, z vlastních emocí. To je hrozně častý a naprosto legitimní. A tohle je důvod, proč v mojí hlavě tohle video bylo tak dlouho. Já strašně doufám, že není slyšet v tom videu ten strašný hluk teďko. Když můj táta zemřel, tak mě se strašně ulevilo. Tohle není emoce, kterou byste vy slyšeli na denní bázi potom, když někomu někdo umře, někdo takhle blízký, jako je třeba rodič. A zároveň je to hrozně matoucí emoce. Je to vůbec emoce? Já vlastně ani nevím. Nemám tady u sebe teď telefon, nebudu si tady googlit nějaký náležitosti, nějaká data. Je dost pravděpodobný, že i špatně řeknu, kdy můj táta umře. Protože nevím, jestli to je 3 nebo 4 roky zpátky. Ten čas strašně utíká. Ale úleva nastává potom, co vy se zbavíte nějakého tlaku, nějakého presu, nějakého stresu. A dost často to bývá takové to, že váš kamarád, vaše kamarádka za vámi přijde a řekne, ty hele, mě se tak strašně o tom ulevilo. A vy víte, že to je něco jako pozitivního. Úleva následuje po nějakém velkém emočním i fyzickém výkonu a úlevu vnímáme velmi skrz pozitivně. Proto je strašně divný, když tenhle pocit úlevy, který vnímáme pozitivně, spojíme s něčím tak strašně negativním, jako je úmrtí. Jo. Jeden by řekl, že se mi ulevilo, protože můj táta byl strašný člověk. A ono to tak vůbec nebylo. Můj táta byl jenom velmi komplikovaný člověk. A od toho se odvíjel i náš vztah, který nebyl o nic méně komplikovaný. Naopak, já si myslím, že byl ještě o to více komplikovanější, protože nejenom, že do toho vstupovala jedna komplikovaná osobnost jednoho člověka, ale komplikovaná osobnost i mě samotné. A ještě v době, mě teď je 30, takže to znamená v počátku mého života, v tom nejzranitelnějším období mého života, kdy já poznávám, kým jsem a snažím se tak jako odprostit od nějakých těch základů, co mi rodiče dali.
ještě, že mi je dali, ještě, že mi je mohli dát, ještě, že na to měli ty kapacity. Já jsem jim za to na dosmrti vděčná, právě i tátovi. A i mámě, jestli se na to dívá. Ale v tomhle období a hlavně v téhle době, kdy žijeme teďkon, tak tohle je přesně těch prvních 30 let života, kdy vy se snažíte zjistit, kým jste. A to znamená určitou jako revoltu. Já bych chtěla hrozně použít slovo revolta, ale vždycky si vzpomenu na 6 firem za 3 roky a já vlastně vůbec nevím, co to slovo znamená. Já mám kvůli tady té kauze s tady tím pádem tak strašně zničený to slovo. Ale je to jako určitá revoluce vůči vašim rodičům, kteří se snažili do vás zasít všechna ta jako semínka, ta správná semínka, jo. Ale vaše půda více vyhovovala nějakému plevelu, nebo na první dobrou rostlinám, které by vaši rodiče označili za plevel, ale když ho necháte pořádně jako zarůst, když tam necháte v té vaší hlíně ten ekosystém narůst tím způsobem, že prostě do toho nebudete nějak zasahovat, ale prostě tam vyroste to, co tam vyrůst má, tak zjistíte, že ten plevel vlastně vůbec není plevel a že to je krásná, velmi uspořádaná, přírodu uspořádaná zahrádka a že prostě jenom vaši rodiče se snažili to nějakým směrem to zastřihávat, vykrucovat. Teď jsou různý ty odborný termíny, co vy můžete dělat s větvičkama a prostě to různě kultivovat a tak. A prostě ne, no. A nelíbí se to vašim rodičům, že se tam má dobře ten plevel a vy jste z toho potom i zmatený, protože vlastně cítíte, že to je ten směr, kterým se chcete vydat, ale zároveň vaše okolí se tváří, jakože to je to nejhorší, co pro sebe můžete udělat. Takže a vůbec nevím, co jsem tím chtěla říct a kde jsem skončila. Ale prostě, když se vám uleví po úmrtí někoho, není to úplně standardní situace. A tím já nechci říct, že já bych nebyla smutná po smrti táty. Na mém Instagramu já jsem tehda v té době a následující třeba 2 roky sdílela básničky, které se týkaly mého vztahu s tátou, které se týkaly toho úmrtí. A myslím si, že smutek je emoce, která i těma básničkama prostupovala jako maximálně. Úplně nejvíc, co to šlo. Ale nebyla to ta první emoce, kterou já jsem pocítila, když jsem se dozvěděla, že táta umřel. Ono i to je možná způsobené tím, jakým způsobem. Je to způsobené tím, z jakých okolností táta umřel. Nebylo to něco, na co bychom se připravovali. I přesto, že teda to bylo něco, s čím já jsem počítala, že se stát může, protože můj táta zemřel jako horolezec v Tatrách, jako typický Čech. Ho dostali Tatry. A ne, nebyl tam v kruxách, byl tam v lezeckých botách. a bylo to teda velmi náhle. Víceméně já jsem byla na cestě vlakem. Já jsem nastupovala do vlaku, protože jsem jela z Hlaváku z Prahy do místa, kde jsem bydlela v té době a měla jsem zmeškané hovory od bráchy a mámy, což prostě, jo, máma mi volá, občas od ní mám zmeškané hovory, ale od bráchy nikdy nemám zmeškané hovory a nikdy nemám od bráchy 2 zmeškané hovory. Takže prostě jsem byla klasicky na cestě domů a bráchovi jsem zavolala zpátky a on mi říká, že nemám jezdit domů, že pro mě jede a že se něco stalo, že mi to řekne pak a já jsem prostě už věděla, že to souvisí s tátou a že to je dost pravděpodobně to nejvíc, co se jako může někomu stát. No a to se stalo. Takže to nebyla úplně situace, na kterou bychom se připravovali, ačkoliv já jako nebylo to poprvé, co táta spadl. Bylo to poprvé, co to skončilo takhle, což je jasný, že jo, člověk nemůže úplně umřít 2krát. A tím, že to bylo takhle náhle, tak si myslím, že tam úplně moje první reakce byla, že jsem se fakt rozbrečela. Zpětně vím, že to nebylo smutkem, ale šokem. Obrovským šokem, že to uvědomění si, že se to fakt stalo. Ani ne tak, že umřel, ale že
moje hlava se rozjela úplně naplno, že vedle té úlevy, kterou jsem jako pocítila, že spoustu věcí nemusím řešit, tak vedle té úlevy mnou prostoupila jedna emoce, která tady je doteď, a to je obrovský hněv. Já jsem byla naštvaná na tátu, já jsem naštvaná na tátu, já jsem naštvaná na celý svět, na všechno, protože vedle toho, že se vám uleví, že některé věci nemusíte díky tomu úmrtí řešit, k tomu se hned dostaneme, tak zároveň vám to i uzavírá tu možnost je řešit. A já hrozně ráda řeším věci. Hlavně jako co se týče vztahu. A ve mně se prostě rozjelo obrovská horská dráha emocí, na kterou mě nikdo nepřipravoval, protože do té doby pro mě představa toho, že mi umře rodič nebo někdo blízký, znamenalo, že budu smutná. Nikdo mi nikdy neřekl, že vy po úmrtí blízké osoby můžete cítit všechno. Jo? Že vám je dovoleno cítit všechno hlavně. Hlavně to, že vám to je dovoleno. Jo? Že to je naprosto legitimní. Že je naprosto v pořádku, pokud se vám právě třeba i uleví. Protože, jak už víme, mě je 30, jsem ročník 96 a myslím si, že tady ten scénář si prožívá spousta lidí, velmi podobný. Generace našich rodičů je mnohem hrozně komplikovaná, zároveň strašně jednoduchá. A právě tím, jak je jednoduchá, tak o to komplikovanější je, protože neřeší věci tak komplexně jako my, si myslím. A to nás strašně odděluje mentálně. A nenahlíží na ně hlavně takhle komplexně jako my. A mají prostě svoje jednoduché odpovědi, kterých se drží, protože to je ta jednodušší cesta. Tak. A vztah s takovým rodičem, ještě kor, když třeba to je konkrétně rodič, kterému chybí míra sebereflexe, který nedokáže přijmout vlastní chybu a zodpovědnost za vlastní chybu a háže to na všechny okolo sebe, kromě sebe, tak vztah s takovým rodičem je extrémně náročný. Já vám dám příklad, vy když máte tady třeba vztah s Pepou. Jo, nemám nic proti Pepům, prostě máte vztah s Pepou. Pepové jsou fajn, Pepové jsou cool, ale vy máte vztah tady s tímhle konkrétním Pepou. A nějak ten vztah jako trvá dlouho, ale třeba už jako nefunguje. Vy byste možná si představovali něco jiného, Pepa by si možná představoval něco jiného, ale neřekne vám to nahlas. A tak v tom nějak tak jako divně setrváváte, udržujete tady ten vlastně nefunkční vztah, jenom protože, tečka. Jo, tam jako další důvod není, možná ze zvyku, ze setrvačnosti, z pocitu, že byste měli pokračovat v tom vztahu, že prostě jakmile jednou jste v tom vztahu, tak něm máte jako už uhnít. No ale vy z toho vztahu můžete odejít. Vy si můžete říct, hele, já už to nefíluju. Přesně takhle si to řeknete, jo, tam vůbec neproběhne tam vůbec žádná nějaká komunikace na úrovni s tím partnerem, vy prostě mu jednoho dne po 7 letech řeknete, hele, já to nefíluju. Já si dělám srandu. Ale je tam ta možnost, že vy se prostě fakt jako jednoho dne rozhodnete, že odejdete a hrozně se vám uleví. A tady už se dostáváme k té pointě, že když máte ale vztah s rodičem, komplikovaný vztah, tak vy z něj nemůžete jen tak odejít. A dost pravděpodobně to je ten důvod, proč já jsem cítila a cítím doteď tak ohromnou úlevu, že už tady táta není. A přiznat si to a říct to nahlas, já se vlastně jako za sebe do jisté míry stydím, že něco takového cítím ohledně úmrtí takhle blízkého člověka, ale zároveň já mám potřebu, abyste věděli, vy, když už to nedovolím sama sobě, tak já chci, abyste vy věděli, že máte plné právo na to něco takového pocítit. Když ten člověk vám třeba
ubližoval. A teď se můžeme bavit o té míře, kdy už jako po společenské stránce, po nevím, nějaké obecné rovině, vám ten člověk skutečně ubližoval a to je velmi diskutabilní. Pokud vás to bolí, tak vám to ubližuje. Jo, můžou vás ranit slova, to vám ubližuje. Můžu vás ranit gesto, nebo naopak chybějící gesto, to vám ubližuje. Ten vztah může být od toho rodiče nenaplněný. Jenom tím, že třeba nějaké věci nedělá. I přesto, že když už něco dělá, tak to dělá hezky a dobře, ale nedělá nějaké věci, které by rodič měl dělat. Takže on vám, ten rodič, může ubližovat, i když na první pohled vypadá úplně v pohodě. A můj táta vypadal jako skvělý otec, jako skvělý člověk a já si myslím, že on by možná i v jisté míře a ne by, ale skutečně byl tím dobrým člověkem byl na 100% i z mého pohledu. Protože on byl úplně jiný člověk, když jste se s ním poznali a úplně jiný člověk, když jste byli jeho dítě. Nebo partnerka. A já se třeba tady cítím hrozně jako špatně za to, že jsem schopná veřejně přiznat, že cítím úlevu po úmrtí táty. I přesto, že on neudělal z nějakého jako všeobecného společností standardizovaného hlediska nic špatného. On nás zajistil finančně, jo? On prostě jako vlastně byl hrozně skvělý rodič. Ale zároveň jsem byla u policie na výslechu, kde jsem nebyla z toho důvodu, že bych já volala policajty, ale byla jsem na výslechu kvůli tátovi a tam přesně se stalo i to, že i ta policie mi říkala, že vlastně hele, u vás doma je to úplně v pohodě. A já jsem se jako necítila doma v pohodě. Hlavně když to už jako povídáte policii, tak to není úplně v pohodě, že jo. A vlastně se tam ale jako nic nestalo. Takže potom, když ten člověk, se kterým máte komplikovaný vztah a je i tak komplikovaný, že ho třeba odříznete na 1,5 roku, což se stalo, ale pak ho zase přijmete do svého života, protože ho máte stále rádi a protože je to tvůj rodič a tátu máš jenom jednoho. Tak když potom on umře a vy cítíte úlevu, tak vy se cítíte ale špatně, protože cítíte tu úlevu. Že už to nemusíte řešit. A je to strašně... To je tak extrémně zamotaný kolotoč emocí. A mě by tak hrozně pomohlo, kdybych nejenom v tu dobu, kdy táta umřel, ale i předtím, kdybych někde viděla nějaké video, kdyby mi někdo řekl, že hele, je úplně v pohodě, že nechceš toho člověka mít ve svém životě, ne do takové míry, aby tě to nějak ovlivňovalo negativně. A pokud prostě je pro tebe lepší, že sejde z očí, sejde z mysli, což v mém případě bylo a je, tak to udělej pro sebe. Nehleď na to, že to je tvůj rodič, že je sám a bude sám. Prostě pokud si mu dal a dala ty šance, což já dávám šance lidem hodně. Já mám extrémní kapacitu v tom, jak se snažím lidem a věcem a situacím dávat šance stále a stále dokola a ještě to jako komunikovat tak, aby to mělo ještě o to větší šanci to jako proběhnout tak, jak by to mělo proběhnout. Ale prostě ty kapacity máme omezené a čím starší jsme, tak tím omezenější jsou, respektive my si víc uvědomujeme to, že jsou omezené, víc si uvědomujeme ty hranice s tím postupujícím věkem. A nechceme je překračovat, protože už jsme je překročili tolikrát, že my víme, jak nás to dokáže vyčerpat a jak strašně dlouho trvá, než vy znova jako seberete ty síly, abyste ty kapacity nějak jako znova naplnili tím dobrým. A kdyby prostě se tady o tom mluvilo, že po smrti rodiče vás nemusí pohltit smutek, nemusí vás pohltit jenom zmatenost nebo nějaké takovéhle jako negativní, ale může tam být i ta pozitivní emoce, i přesto, že ten člověk vám nikdy vlastně jako neublížil. Mentálně třeba jo, ale podle nějakých, nevím,
nastavení společenských v naší generaci ještě, tak vám vlastně neublížil a byl tady celou dobu pro vás a hrozně moc vás podporoval, tak vy máte plné právo na to cítit úlevu. Já to říkám sama, hej, já natáčím to video sama pro sebe, ale ono to tak jako je. A budou to 4 roky, co táta zemřel a kdykoliv se na to vzpomenu, tak je to prostě jako včera. Ta emoce je velká. Ta emoce je nepopsatelná teďkon v tuhle chvíli. Je tam všechno najednou. Myslím si, že mi tam chybí určitá míra nějakého smíření s tím, že některé moje jako existenciální otázky zůstanou nezodpovězené. A chybí mi tam smíření i s tím, že třeba co jsem se dozvěděla, paradoxně vy se dozvíte o tom člověku třeba nejvíc po tom, co umře, protože obvoláváte všechny příbuzné a najednou všichni jako vzpomínají a teď, když to jsou přesně ty lidi, kteří jako byli s tátou, když byl jako dítě a když dospíval, tak se najednou dozvíte takové jako zvláštní věci, kdy vám jako začnou zapadat vaše jak to říct, rozutečené, rozházené puclíky do té skládačky, kdy si říkáte, aha, dobře, tak to mám tady z téhle strany, to je jakoby z mojí rodiny, to nejsem já, to jsem prostě jakoby podědila, to jsme prostě všichni divní, dobře, takže já vlastně jakoby jsem dcera svýho otce, protože prostě v té rodině to tam je, třeba co se týče těch básniček. Jenom mi o tom nikdy neříkal on konkrétně, ale dozvídáte se to prostě až po smrti toho člověka a nedošlo tam určitě k nějakému jako smíření právě ohledně tady těch věcí, co jsem se dozvěděla, protože se nedozvídáte třeba jenom ty pozitivní, ale dozvíte se i nějaký jako další. A to ve vás vyvolá jako další a další otázky, na které už v životě nikdy nedostanete odpověď. A to je to nejhorší. Jo, jakoby, já bych možná byla jako aj radši, kdybych tátu měla bezmezně, nezištně ráda. Kdybychom měli tak skvělý vztah, že mě by tam by nebyl prostor na ty otázky. On by si ty otázky vzal do hrobu. Ale on místo toho prostě ty otázky, a to ani rant na tátu, promiň. On ty otázky místo toho na mě sypal celý můj život a v životě mi na ně neposkytl odpověď, jenom po mně vždycky chtěl tu odpověď. Takový pocit z toho mám, že prostě tady máš ty otázky, aniž by si znala život a svět a já na ně chci teď hned odpověď. Přesně takový táta by. Aniž by mi ale řekl ty otázky. Ne, řekl. Teď nevím, jak by ta metafora fungovala. Jsem se do toho zamotala. No, ale já ani nevím, jestli tady to video zveřejním, ale kdyby ano, tak jenom chci, abyste si z toho vzali ponaučení, že pokud se vám něco takového přihodí nebo přihodilo, je to naprosto v pořádku, cokoliv, co prožíváte. Je naprosto v pořádku, že i 4 roky poté to prožíváte velmi silně. Jo, z vlastní zkušenosti. Ale co můžu teda říct, že ta úleva přetrvává a je velmi příjemná. Je fakt příjemná. Je cokoliv, co mi zůstává spojovaný s tátou, tak je bolestivé. Ne z toho důvodu, že umřel, ale z toho důvodu, jaké to je. Z toho důvodu, jak vám to moc připomíná toho člověka. A čím víc, nebo čím déle tady ten člověk není, jako můj táta, tak tím já spíš zapomínám, jaký to bylo, když tady byl. Takže když tam dojde k tomu střetu s realitou, právě s těma nějakýma věcma nebo s lidma, který mi ho tak hrozně moc připomínají, tak o to těžší to pro mě je. A o to viditelnější je to, jak strašně moc mi to zasahovalo do života a jak moc se mi mohlo ulevit a ulevilo.
To je vše.